Čau lidi, já jsem Petr a je tu se mnou kámoš Vlasten! Jarka. A my jsme se rozhodli, že budeme natáčet Minecraft. Co děláš? Co děláš? Čemu? A je nahoře Enderman. To jsem ti říkal, ty vole. Jo, jo, no. No, že je Enderman. Zlatý Enderman. Budeme muset zničit sklo. A já mám lagy. Já jsem nějak... uspalej. Uspalej. To neexistuje. Co tam děláš nahoře? Já? Kutám dřevo. Jdem do Majka. Já ne, já zabiju toho Endermana. Kde máš money? Nevím. On 6500. Ty vole, on to vážně je. Port, ty vole, a vem meč. Jo. Hej, víš, že mám peněz 6514. Ty šajz mané. Postan. Postni mě. No, já mám míň. Já jsem mu bouch, takže teď tady nikde by měl být. Jo, jo, jo. Takže kde je bude? Já už slyšel. Kde? Já nemám zapnutý zvuky. Ty nemáš? Ne, ty. Teprve teď jsem si je zapnul. No. Ty vole. A on byl u mě. No jasně, že jo. Teď jde do tebe. Tvoj, to jsou hnusný zvuky. Protože je to Enderman. Enderman jsem vytvořil díky Slendermanovi. No radši za tebou. Dívo, ty jsi tady. Pojď domů, jdem domů. Slepičky nám zabily. To jsem viděl jednu v nedru. Slepičku. Mhm. Vykakala vajíčko. Au, pomoc! Ten Enderman jde po mně. Kde? Au. Kde? Chce rozbíjet to sklo. Chce rozbíjet to sklo. A Enderman je za tebou. Já. To byl ten Enderman, kdy ti to říkám, nám to černu. Ty vole, on je tady nahoře. A kde? No byl tady. Si taky vezmu meč. Můj zlatý meč. Byl tady, ten nevydrží ani chvilku. Potem. Ty vole, ty zombie. Machaj za tebou, já už do něj. Nebochej. A tak to se ti řekne, když já umírám. Jo, zabil jsem ho. $80. Tak to je málo. To je hodně, to je nejvíc. Není, elektrický creeper dává 130. Tak ale ten neexistuje, ten tady není jakoby, ten je v majku. No sice v majku, ale i tak. A pomoc, Enderman zase není v majku. Blbá reska moje. Kamo, ty máš skeletona. Určitě já to vím, já se obojím. I když mám dobrý meč. Tohle, nemůžu trefit nějak. Kdyby jsem měl tuhle, tyhle. Ale já mám nějak rozbitý brnko. Jasně, když po tobě šel Enderman. Tyhle, to máš taky vědět. Tak jo, ale když to mě bouchne dvakrát, mám ho v půlce a měl jsem ho celý. Teď ještě po tobě skeleton pálil. A nestrefil mě. Čus. Au. Já mám tady nějaká nuda, nevím, co mám dělat. No nevím, já jdu asi do Majka. Já jdem do Majka. Co budeš? Chemik. Chemik.
Chemikálie. Papa, dělaj. Ne, ty buď lučišník. Jo. To je blbej. Jo, budeš cool. To je blbej. Není. Co mi to nejde? Oni. Au, jsi trefil mě. To ty mi bereš expy. Neberu, tady napadají. Peníze. Peníze ti beru, to jo. To je jedno. Fakt. Au. Já si tady chytám tvoje šípy. Nebo pod lifta. Tvoje šípy? Asi tak tak. Ty máš tak? Ne, kecám. To byl fakt stát, ty vado. No jasně, to... Já vím. Ty říkám. Oh. Teď to je na tobě. Já se oživím. Na pomoc. Oživ mě, dělej. Já se potřeba oživit. Pomoc. Dělej, pomoc mi. Já jdu tady po creeperovi. Oživ mě. Běžím. Já tě nevidím, ale. Oh, to slamici. Já tady budu projíždět. Ty budeš pálit. Ty pál po všech. Já sejmu vždycky. No, to mi vrátíš peníze. Já? Jo. Máš blbý. Ty si bereš lučišníka. Ty jsi mi to řekla, co vezmu. Nemáš mě poslouchat. Tak je to docela dobrý. Au. Teď ho nechám. Pajs. Boss, bude ten boss za chvíli. Umřu. Počkej. Hej, poslední ten. Poslední vlna. O, lagy, uteč. No, sakra, mě jde celý. Všichni. Kdo, já nebo kostlivec? No, já. Ty? Jo. Pigman. Boss, kámo, boss. Jde po tobě. Au. Tak mi pomoc, ne? Teď je na to seru. Počkej. Budu odstřelovat. Ty jsi ho zabij, protože je dostávám. Pomoc, já umřu. Ej, zabij ho, dostaneš 160 těch expu. 60 jen. 160. Vážně? Jo. Jo, hej, to dokážu taky hoši. Tyhle jim to neobírá. Hej, dej po nás. Potřebuji expy, teda srdíčka. Tak takže počkej. Rychlá. Dobrý. Ale vy použil všechny. Počkej, tak použijeme meč. Bo já ti pomůžu vždycky. Budeš, on jde po mně vždycky. Au, on mě bugnul. No jo, no to je boss. To je úplně hajzlík jako ty. Ty vole, ty. Jsem kam už to. No ty vole. Zabiješ ho a nechci ty peníze. No, neházej to tuhle. Strašně. Jak ti můžu srát, když nejsi v mý prdel. Ty vole, on je fakt logicky, ty vole. No a jaká se ho zabiješ sám, ty vole. Ty vole, teď dělej, sejmi ho. Navališ mi pak prachy. To do něj střílim. Jo, 7000 si navalím. Ale on mě nevidí, to je dobře. Já budu odstřelovat, jo. Ne, nechod na něj. Nechod na něj. Dívej, on po mně ani nejde, jenom na mě čumí, au. Ty vole, jsi mě trefil. Nechod na něj. Já čekám. Dělej. Jak mi tohle začíná dělej. Já si tady mám meč. Au. Ty jsi taky fakt vůl. Mě jako tak ten zabil. Au, ty vole mě bugnul. Tak jo, je tvůj. Ne, je tvůj. Jasně, ty tady budeš o mě prosit. Dělej si mi ho, já mám látky na tohle. Tak to zkus. Ty vole, jak? Jak mám poslední elík životu?
Já už nemám žádný. Dobrý. Se tady vypiju všichni. Pomoc, dělej, pomoc mi. Dělej, už běžím. Au. Dělej, kde je? Tady jdu skáču. Au, ty vole. Ty vole. Kde je? Tady. To tam mě drží. Jak moc drží? Hej, a kolik máš? Kde ho vlastně sejmul? Já ho vždycky sejmul. Ty? Jo, ale chemikem. Chemikem. Střílej ty 20 těch lektvarů do něj. Co tam máš takový ty červený? To zabíjej. No já už mám... Já tam dal všech 30. Nebo kolik jich bylo. Já umřu, bohužel, loučím se s tebou. Tebu. Bohužel. Tebu, takovej. Pejvůl, tohle. Loučím se s tebou. No, teď už jsem nešel, já měl půl lápečka. Tak koukej, jo, jak hraju těma, jak hraje mistr, těma. Jak ho nezabiju. Ale počkej, já to chci vidět. Ne, vidím jenom Pigmana, tebe nevidím. Pigmana? Jo, tady je nahoře, sehme je. Jo, už tě vidím. Já taky. Ahoj, zase mrtvej, jsem mrtvej. Pojď, pojď k té pyramidě, jestli to stihneš. Ne. Zabil mě. Čau, jsem vedle. Čau. Majko. Jako střelec je blbej. Ale 8 za to. Já jdu ještě do Majka. Dělaj. Já tam taky jdu. Ty vole, já už jsem připravený. Co bereš, chemika? Ty vole, ty to hned odstartuješ. Kde jsi? Nevím. Dělej na věži. Nebudu zprostej. Musím. Já budu zprostej. Nebudeš, nebudeš. Co jdeš, tak jo? Tak skončíme tohle Majka, tak to ukončíme to video. Takže první let's play budeme mít za sebou. Tak každý rád asi. Ještě nevíme. Tady let's play bude o čem. To se ještě promyslíme. Když nebudeme natáčet, no. Uvidíme, no. Nevím, no. Asi druhý let's play bude o tom, že budeme hledat prostě suroviny, jako každý. Jako třeba jenom pigmeni hned. Jako třeba pigmen jde do mě, no. To je taky tak logický. Hej, on mě zabil. Ty vole, on tě zabil, tak. Já vůl si šetřil elíky. No, to je dobrý. Au! Ty vole. Ty vole, jsem 8 diamantů. 8 diamantů, kdyby jsem zůstal. Takže, zlato. Šutry. Potřebujeme nějaký šutráky. Takže jsem op. Tak nic, to jsme o tom dohodili. To nebude na přihlášku tohle. Tečka. Ne, a tečka. Jo. Oh, kolik. Už tam si zebnu třeba. Ne, pořád ne, pořád se držím a už po mně jde boss. Mě to odpaluje. Už tam je boss? Oh, oh. A je tu i... A jsou tu i elektrárci. Co máš teda? No mám, jo 105. Oh, oni bouknou. Op. Já jsem mrtvej. To je hajzlý takový ten kostlivec. Asi tady skočím. Čemu tak? Asi tady skočím na to. Na strom, ale on mě musí se střelit. Kámo, já nic nedostal. Jo, už si zebnu. Jo. Takže mám lidi, my se loučíme. Jirka taky. Čus. A zase se uvidíme v příštím díle. Let's playu. Čau. Čus.